Když sportovci na olympijských hrách spí, zahájí maskované komando útok. Teroristé zabijí 2 lidi a 9 vezmou jako rukojmí. Po hodinách vyjednávání je zahájena zoufalá záchranná akce. Teď ty lidi zabijí. Ta však končí katastrofou. A najednou bum, a pak jsem uviděl stopu svítící střely. 17 lidí je mrtvých. A svět čelí děsivé nové realitě. Nikdo není před terorismem v bezpečí. Nyní jeden muž použil tajné vládní informace, které byly 30 let ukryté. Toto operaci odsoudilo k nezdaru. Aby konečně odhalil explozivní pravdu skrývající se za masakrem na olympiádě v Mnichově. Katastrofy se nestávají jen tak. Jsou řetězem kritických událostí. Objasníme jejich příčiny a odpočítáme poslední vteřiny před katastrofou. Televize Nova uvádí vteřiny před katastrofou. Rukojmí na palubě tohoto vrtulníku si myslí, že letí na svobodu. Ve skutečnosti letí na jistou smrt. Masakr na Mnichovské olympiádě. Evropa. Německo. Mnichov. 5. září 1972. Právě probíhají olympijské hry v Mnichově, které jsou slavností mezinárodního soutěžení. 900 milionů diváků ve stovce zemí s úžasem sleduje, jak americký plavec Mark Spitz získává 7 zlatých medailí. A sovětská závodnice Olga Korbutová okouzluje svět svou osilňující gymnastikou. Přítomnost izraelských sportovců je velice příznačná. Pohled na židovské sportovce účastnící se německé olympiády symbolizuje celého ducha her. Jedním ze sportovců je 28letý vzpěrač David Berger. David je ve skutečnosti z Clevelandu v Ohiu. Nepodařilo se mu kvalifikovat do amerického olympijského týmu, ale protože je žid, má právo reprezentovat Izrael. Na získání medaile má tento absolvent práv jen velmi malou šanci. Ale tomu nevadí, chce prostě závodit. Považoval účast v olympijském závodě za nejvyšší vrchol toho, čeho jako vzpěrač může dosáhnout. Andrej Spitzer byl trenérem šermířů. Pro něho účast na olympiádě korunuje nejlepší období jeho života. Rok před ní se Andrej oženil. Jeho žena Enki před pouhými 5 týdny porodila jejich první dítě. Byli jsme mladí manželé, velice zamilovaní. Narodila se nám krásná dcerka, takže co se mohlo pokazit? Nic. Andrej a David bydlí s ostatními izraelskými sportovci v olympijské vesnici. Je to rozlehlý účelový komplex, v němž je ubytováno 10 000 sportovců, trenérů a činovníků. Mužská část izraelského týmu je ubytována v bloku 31 na Connellystraße, téměř na kraji celého komplexu. I když v olympijské vesnici panuje dobrá vůle, svět venku prochází nestabilním obdobím. Teroristé vyvolávají krvavý chaos. Obzvlášť bezohledná je palestinská frakce, která si říká Černé září. Za poslední rok tato organizace zavraždila jordánského premiéra a unesla dopravní letadlo mířící do Izraele. Mezi těmi, kteří byli svědky tohoto násilí z první ruky, je i ostřílený reportér Gerald Seymour. Gerald Seymour, ITM, Amman. Ale nyní Seymour pracuje na olympijských hrách. Mělo by to být snadné. Je to vítaný oddech od neustálé brutality. Představa, že se tam člověk nachomítne k jedné z nejnásilnějších událostí, charakteristické pro celý zbytek století, nás nenapadla ani ve snu.
Těsně po 4. hodině v pondělí 5. září vtrhlo do olympijské vesnice maskované komando. Vydali se k bloku 31 na Konnelistraße, kde spali členové izraelské výpravy. Muži vpadnou do pokoju sportovců. Ve zmatku, který následuje, jsou 2 sportovci zastřeleni. Vzpěrač Josif Romano na místě vykrvácí. Potom teroristé pohodí tělo zápasnického trenéra Mosheho Weinberga na chodník venku. Devět izraelských sportovců vezmou jako rukojmí. V 5:30 spasí Weinbergovo tělo před blokem 31 policista, který spustí poplach. Když policisté odnášejí tělo, všimnou si uvnitř maskovaných střelců. Vyděšení policisté uvědomí mnichovského policejního náčelníka Manfreda Schreibera. 47letý Schreiber má pověst obávaného a nekompromisního policisty. Jeho podřízení mu říkají šerif, protože vždycky dostane svého člověka. Schreiber se v ústředí olympijských her okamžitě ujímá velení. Vytváří komisi pro řešení krize. V 6 hodin Schreiber obdrží 2 vzkazy z požadavky od teroristů, které vyhodili z okna bytu izraelských sportovců. První list oznamuje, že zabijáci jsou příslušníky Černého září. Na druhém je seznam 234 Palestinců vězněných v Izraeli. Teroristé požadují, aby izraelská vláda do 9 hodin propustila všechny vězně, tedy za pouhé 3 hodiny. Když Izraelci odmítnou, zabijí další rukojmí. Schreiber okamžitě organizuje horkou linku k ministerské předsedkyni Izraele Goldě Mayerové. V 6:20 čeká svět po probuzení otřesná zpráva. Násilí proniklo i do té nejmírumilovnější z mezinárodních událostí. Toto je aktuální zpráva ITN z olympijské vesnice v Mnichově, kde dnes časně ráno ozbrojené palestinské komando... Média oznamují, že několik izraelských sportovců bylo vzato jako rukojmí. 2 jsou mrtví. Jeden byl označen jako trenér boxerů. To byla pro Enki Spitzerovou poplašná zpráva. Věděla jsem, že tam žádný boxerský trenér není a věděla jsem, že Andrej je trenérem šermířů, takže jsem se snažila zjistit, co se stalo, ale nikdo mi nemohl nic říct. Do 7:45 se policii podařilo zjistit, že v prvním patře bloku 31 drží v zadní ložnici 9 izraelských sportovců jako rukojmí. Mezi nimi jsou i Andrej Spitzer a David Berger. Policie však neví, kolik je do útoku zapojeno teroristů. Svět čeká na příští tah Manfreda Schreibera. Ten však čeká odpověď od izraelské vlády. Bude souhlasit s požadavky teroristů? Izraelská premiérka Golda Mayerová říká Schreiberovi, že na svolání svého kabinetu potřebuje víc času. Ale čas začíná docházet. Ve 8:45 teroristé hrozí, že za pouhých 15 minut zastřelí dalšího sportovce. Schreiber se musí pokusit o vyjednávání. V doprovodu 2 olympijských činitelů se vydává na dlouhou procházku k bloku 31. Z budovy vychází jeden z teroristů. Má na sobě safari oblek a na tváři krém na boty. Nehledě na komické oblečení překypuje sebejistotou. Muž se představuje jako Isa a říká, že akci velí on. Jeho pravé jméno je Lutif Afif a jde o 35letého muže z Nazaretu. 3 z jeho bratrů jsou také členy Černého září, 2 sedí v izraelském vězení.
Když už do konce ultimáta v 9 hodin zbývají jen vteřiny, Schreiber musí přesvědčit ISu, aby mu dal víc času. Závisí na tom životy 9 sportovců. V 9 hodin teroristé na mnichovské olympiádě hrozí, že zastřelí jednoho z 9 izraelských sportovců. Policejní náčelník Manfred Schreiber žádá vůdce teroristů ISu, aby mu dal na splnění jejich požadavků víc času. ISa souhlasí. Prodlužuje ultimátum do 12 hodin, ale varuje Schreibera, že v poledne dá rozkaz k popravě dalších 2 sportovců. Schreiber má 3 hodiny na to, aby teroristy přesvědčil, aby se vzdali, nebo Izrael, aby propustil palestinské vězně. Mezitím panuje venku mediální šílenství. V Mnichově je 4 000 novinářů a 2 000 televizních štábů. Na olympijském stadionu pokračují hry jako normálně, ale ve městě se přetřásá jen jeden příběh. Teroristé vtrhli na ubikace sportovců a zabili. Příbuzní zajatých sportovců sedí v napětí u svých televizorů. Bylo to naprosto neskutečné. Dívali jsme se pořád na televizi a doufali, že všechno dobře dopadne. V 11 hodin olympijský výbor ustoupí mezinárodnímu tlaku a přeruší hry, čímž tuto významnou událost ohrozí. Tím se policejní náčelník Schreiber dostane pod ještě větší tlak. Teď musí zachránit izraelské sportovce i olympijské hry. - 11:15. Schreiberovo čekání je u konce. Izrael přichází se svou odpovědí. Požadavkům teroristů neustoupí. Nepropustí ani jednoho palestinského vězně. Schreiber si uvědomuje, že obklíčení může být ukončeno jedině silou. Ale aby mohl zahájit útok, potřebuje jednu zásadní zpravodajskou informaci. Schreiber musí zjistit, kolik je uvnitř bloku 31 ozbrojenců. Musí získat víc času. 11:45. Za 15 minut teroristé zastřelí 2 další sportovce. Schreiber nemá žádný vyjednávací trumf. Rozhodne se, že na ISu zkusí smrtelně nebezpečné blafování. Přichází poledne. Svět stuhne v očekávání střelby. Schreiber řekne ISovi, že Izraelci spolupracují. Je však otázkou, zda na to ISa skočí. Hazard se vyplácí. Teroristé nestřílejí. Schreiber se drží předstírání přes několik dalších ultimát celé odpoledne. Pro Enki Spitzerovou je to děsivé. Je to trochu jako umírání. Při každém ultimátu si myslíte, že se to stane. Teď ty lidi zabijí. V 5 hodin odpoledne Schreiber stále ještě neví, kolik je uvnitř teroristů. Pak konečně dostane svou šanci. Přesvědčí ISu, aby do bytu číslo 1 pustil 2 olympijské činitele, kteří by zkontrolovali rukojmí. Jedním je Walter Träger. Ten je tím, co vidí, zděšen. Když jsme vstoupili do místnosti, uviděli jsme zakrytou mrtvolu, spoustu krve na stěnách a 9 přátel z Izraele. Měli strach. Věděli, že jsou ve strašné, téměř neřešitelné situaci. Schreiber svěřil Trägerovi důležitý úkol. Spočítat ozbrojence. Když jsem do té místnosti s ISou přišel, viděl jsem 4 ozbrojence a mohl tam být i 5. A od té doby byl už jen jeden jediný cíl, jeden úkol. Osvobodit je silou.
Konečně Schreiber ví, že jsou tam 4 teroristé. Reaguje okamžitě a nařizuje policistům ozbrojeným samopaly, aby zaujali místa na střeše bloku 31. Enky Spitzerová už strávila sledováním televize a čekáním 10 hodin. Zoufale si přeje, aby už to skončilo. Měla jsem docela radost, protože při nejmenším někdo něco dělal, víte? Někdo se pokoušel nějak zakročit. Když policisté zaujali svoje pozice, zdálo se, že teroristé tuší, co se chystá. Schreiber dává svým mužům rozkaz. K úžasu všech je to rozkaz, aby se stáhli. V 17:10 dochází k obratu. Issa požaduje letadlo, aby mohl s ozbrojenci i rukojmími odletět do egyptské Káhiry. Schreiber je už 11 hodin pod intenzivním tlakem. Nyní se naskýtá šance dostat obklíčené teroristy mimo olympijskou vesnici. Schreiber souhlasí s Issovými požadavky. Ve 22 hodin zastavuje v podzemní garáži pod blokem 31 autobus. O pár okamžiků později autobus už převáží teroristy i jejich rukojmí ke 2 vrtulníkům vzdáleným 200 metrů. Vrtulníky je převezou na Fürstenfeldbruck, vojenské letiště 25 kilometrů na západ od Mnichova. Tam čeká Boeing 727, aby je odvezl do Káhiry. Ve 22:05 kamery zachycují vrtulníky opouštějící olympijskou vesnici. Pomyslela jsem si, že André sedí v tom vrtulníku a je tak vystrašený, že ani neví, co se děje a kam letí. Když vrtulníky zmizí z dohledu, mediální cirkus a diváci zamíří k letišti. Mezi nimi i Gerald Seymour. Byla to taková večerní pikniková, karnevalová atmosféra. Spousta lidí, kteří všichni čekají na malé představení, kterým bude start letadla. Tito diváci však nevědí, že policejní náčelník Schreiber nemá naprosto v úmyslu nechat teroristy kamkoliv odletět. Na letišti na ně nastražil past. Pět ostřelovačů čeká, až přiletí jejich vrtulníky. 3 na řídící věži, 2 o 70 metrů dál na letištní ploše. Jakmile vrtulníky přistanou, Issa a jeho zástupci prověří Boeing 727, jak bylo dohodnuto. Ale posádku letadla ve skutečnosti tvoří ozbrojení policisté, kteří Issu a jeho zástupce hned po vstupu na palubu zastřelí. Zbývající teroristy pak zlikvidují ostřelovači. 22:30. Vrtulníky přistávají. Za plotem ohrazujícím obvod letiště se reportér Gerald Seymour snaží vidět ve tmě. Minuty utíkají, není co fotografovat. Na letištní ploše Issa a jeho zástupce nastupují do letadla. Potom se vracejí zpátky. Ostřelovač číslo 3 má Issu na mužce a čeká na rozkaz ke střelbě. A najednou bum. A pak jsem uviděl stopu svítící střely. A pak to začalo. Celá situace se náhle změnila. Ostřelovačům se nepodařilo zlikvidovat teroristy. Rozpoutala se divoká přestřelka. Sportovci svázaní dohromady ve vrtulnících se mohou jen modlit. Na vojenském letišti západně od Mnichova se němečtí policisté snaží osvobodit 9 izraelských rukojmí. 30 minut opětují palbu teroristů. Ve 23 hodin střelba ustane. Za letištní branou si reportér Gerald Seymour a ostatní novináři vyslechnou dramatickou zprávu.
Všichni jsou v bezpečí, všichni jsou v pořádku. Bylo to drama. Všechna rukojmí byla zachráněna. Dobrá zpráva obletí svět. Doma u Spitzerů příbuzní oslavují. Ale Enki odmítá. Čekala jsem jen na jeden hovor, protože jsem věděla, že ať bude André po tomhle martýriu v jakémkoliv stavu, tak mi nejdřív ze všeho zavolá. Jednu minutu po půlnoci Gerald Seymour sleduje 4 obrněné vozy ujíždějící vysokou rychlostí na letiště, za kterými následují dodávky plné ozbrojených policistů. Vidí další přestřelku a potom 2 mohutné výbuchy. Když se obrněné vozy vracejí, Seymour si uvědomuje, že ta dobrá zpráva byla předčasná. U brány svítila světla a já jsem uviděl mladého podůstojníka a v těch světlech bylo vidět, jak mu po tváři stékají slzy. A to bylo znamení, že to skončilo katastrofou. Svět čeká, až se dozví, co přesně se stalo. Ve 3:17 média odhalují celý rozsah krveprolití. Všichni Izraelci, kteří byli na mnichovské olympiádě vzati jako rukojmí, jsou mrtví. 9 mužů bylo zabito během záchranné operace. U příbuzných se naděje mění v otupělý zármutek. Zhasnuli jsme v domě všechna světla a šli spát. To nemyslíte, necítíte, jen reagujete. Když se něco takového stane, byla jsem velice rozčilená a chtěla jsem, aby se něco udělalo. To ráno Enki Spitzerová odletěla do Mnichova. Navštívila byt číslo 1, kde její manžel strávil svůj poslední den. Když už tam byla, složila přísahu. Jen jsem tam tak stála a řekla jsem si, budu muset říct světu, že se tohle stalo. Tak, aby nikdo nezapomněl, že se to stalo. A aby se to už nikdy nestalo znovu. Pravda o tom, co se ten den stalo, zůstala zahalena tajemstvím. Mnoho klíčových svědků je mrtvých, jiní jsou vázáni mlčenlivostí. Výsledkem je, že stále přetrvávají otázky, proč se pokus o záchranu rukojmí tak katastrofálně nezdařil. Celých 20 let Enki Spitzerová usilovala o to, aby jí německé úřady vydaly oficiální zprávu o mnichovském masakru. Ty popřely, že by existovala. Pak ji začátkem 90. let anonymní zdroj začal posílat stránky záznamů vládního vyšetřování. Nyní má v ruce celou zprávu, 3800 stran. Enki chce, aby ji někdo analyzoval a aby byla veřejně uznána odpovědnost za masakr. Už je na čase, aby se na to všechno někdo pořádně podíval a zjistil, jakých chyb se německé úřady dopustily a zjednal spravedlnost, historickou spravedlnost. A aby také někdo převzal odpovědnost. Nyní díky nahlédnutí hluboko do přísně tajného německého vyšetřování můžeme odhalit fakta skrývající se za katastrofálním záchranným plánem, který zahambuje německé úřady. Jeden člověk souhlasil, že přijede do Mnichova, aby pro Enki tajnou zprávu analyzoval. Leroy Thompson je expertem na řešení situací spojených s držením rukojmí. Thompson je bývalý důstojník americké armády, který byl zraněn při cvičení v Rusku. Napsal více než 30 knih o bezpečnosti a přednáší policejním sborům po celém světě. Thompsona mnichovská olympiáda zajímá z profesionálního hlediska. Byl bezpečnostním poradcem jak při hrách v Aténách, tak v Barceloně. První otázka zní, jak se ozbrojení teroristé vůbec dostali do olympijské vesnice. Podle Thompsonových zkušeností jsou olympijské hry nejvíce policejně střeženou a bezpečnostně zajištěnou sportovní událostí na světě. Enkina kopie oficiální zprávy uvádí, že hry v roce 1972 zajišťovalo 2000 příslušníků ostrahy a celá vesnice byla obklopena 2 metry vysokým drátěným plotem.
Je-li to pravda, jak to, že se tam teroristé dostali tak snadno? Existuje jediný způsob, jak to zjistit. Thompson vypátral organizátora olympiády Waltera Trägera. Ten přiznává, že byť ostraha na papíře vypadala působivě, byla ve skutečnosti úmyslně zmírněná. Koncepce ostrahy byla taková, že neukazovala zbraně a příslušníci ostrahy měli civilní stejnokroj. Nepřítomnost zbraní byla vedena úmyslem ukázat přátelské mírové Německo. Ale britský reportér Gerald Seymour je v hodnocení přísnější. Nic nebylo zakázáno, bylo to otevřené, přátelské, srdečné. Výsledkem bylo, že olympijská vesnice byla všem otevřená. Žádná ostraha tam prakticky neexistovala. Jakmile byli teroristé ve vesnici, jak lokalizovali blok 31? A jak věděli, v kterých pokojích je ubytována izraelská výprava? Dnes je olympijská vesnice rozlehlou rezidenční čtvrtí. A blok 31 na Konnelstraße stále existuje, tedy pokud ho dokážete najít. Je to velice matoucí bludiště budov. A myslím, že je z toho patrné, že teroristé si rozhodně provedli průzkum a možná měli při lokalizaci bloku 31 na Konnelstraße nějakou pomoc. Thompson se vrací k tajné oficiální zprávě, aby našel další vodítka. A dospívá k průlomu. Objevuje, že v týdnech před hrami byli teroristé Issa a jeho zástupce zaměstnáni v olympijské vesnici jako stavební dělníci. To jim poskytlo dokonalé krytí k tomu, aby svůj úkol mohli naplánovat do nejmenších podrobností. Thompson doufá, že oficiální zpráva poskytne odpověď i na jeho další otázku. Jak německé úřady reagovaly poté, co ozbrojenci zaútočili? Jejich prvním krokem bylo zřízení krizové komise. Leroy tedy chce vědět, kdo v té komisi byl, kdo přijímal rozhodnutí a jaké měl zkušenosti. Komise se skládala ze 3 klíčových lidí s rozhodovací pravomocí. Bruna Merka, bavorského ministra vnitra, Hanse Dietricha Genschera, ministra vnitra západního Německa, a Manfreda Schreibera, náčelníka mnichovské policie. Tento seznam na Leroye velký dojem neudělal. Jsou na něm 2 politici a pouze 1 taktik. Politici sledují své zájmy, které jsou obvykle spojeny se snahou o znovuzvolení, uspokojení voličů, takže chtějí obvykle vypadat dobře. To jsou věci, které se příčí snaze vypořádat se s incidentem a přijímání rozhodnutí, která mohou být těžká. Pouze Schreiber má zkušenosti potřebné pro zvládnutí situace. Ale jak zjišťuje Thompson, Schreiber se dopustil řady závažných chyb. Chyb, jako je přehlédnutí důležitého nedostatku ve výzbroji teroristů. Expert na rukojmí Leroy Thompson studuje fotografie ze sledování teroristů obsažené v tajné německé zprávě o masakru na mnichovské olympiádě. Okamžitě identifikuje 2 klíčová zpravodajská fakta. Taková, která mnichovský policejní náčelník Manfred Schreiber, jak se zdá, přehlédl. První je, že všichni teroristé byli maskovaní. To je jasným znamením, že jejich záměrem bylo operaci přežít. Kdyby byli odhodláni zemřít, neobtěžovali by se zakrýváním své pravé identity. To je pro vyjednavače dobrá zpráva, protože to znamená, že by měli být ochotni udělat nějaké ústupky a pokusit se vyjednat řešení, které by jim umožnilo přežít a odejít. V zápětí Thompson identifikuje druhý zpravodajský fakt. Teroristé byli vyzbrojeni samopaly AK-47. Thompson ví, že ozbrojenci, jako jsou Palestinci, jsou vždy cvičeni k tomu, aby nechávali zbraň zajištěnou. Jak předvádí na střelnici, tento drobný fakt má naprosto rozhodující význam. Normálně, když chcete zbraň odjistit, můžete to rychle udělat prstem, kterým mačkáte spoušť. To ale není případ AK-47. Jak vidíte, je téměř nemožné to takhle provést.
Konstrukce vyžaduje, aby střelec sundal prst ze spouště, když chce zbraň připravit ke střelbě. To by samozřejmě německé policii, kdyby chtěla zahájit útok, poskytlo pár sekund navíc. Sekund, které mohou znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. 2 sekundy by dali zkušenému střelci čas na zaměření cíle a záchrannému týmu čas na útok. Avšak když Leroy studuje zprávu, žádné zmínky o pojistkách nenalézá. Schreiber a jeho lidé je zjevně přehlédli. Aby přišel na kloub druhé záhadě, studuje Thompson televizní archiv. Chce vědět, proč Schreiber celou oblast nevyklidil, aby v ní nebyla média a diváci. Thompson vysvětluje, že je to první pravidlo při zvládání situace s rukojmími. Důvod je jednoduchý. AK-47 je automatická zbraň se zásobníkem, ve kterém je 35 nábojů a oni měli větší počet zásobníků. Není nemožné, že by mohli umřít desítky až stovky lidí, kdyby skutečně začali střílet. To, že Schreiber oblast nevyklidil, byla chyba. A ta daleko horší měla ještě přijít. Pro Thompsona je klíčem ke zvládnutí jakékoliv situace s držením rukojmí znalost nepřítele. Schreiber potřeboval vědět, kolik teroristů je přesně uvnitř bloku 31. Jen tehdy mohl naplánovat úspěšný útok. Thompson ví, že Schreiber měl jednu vynikající příležitost. Těsně po 17. hodině přesvědčil ISU, aby dovolil 2 olympijským činovníkům vstoupit do bytu číslo 1 a zkontrolovat stav rukojmích. Činovníci ohlásili, že viděli 5 teroristů. To byla informace, kterou Schreiber potřeboval. Nyní zahájil svůj plán útoku. Aby tento útok analyzoval, studuje Thompson archivní záběry ozbrojených německých policistů šplhajících na střechu bloku 31. Žádný velký dojem na něj neudělali. Necítili se při šplhání po střeše ve své kůži. Nedělali to, řekněme, takticky, což znamená využívat každé možnosti krytí a pohybovat se tak, aby byli stále připraveni začít bojovat s teroristy. Drželi svoje zbraně způsobem, který prozrazoval, že nejsou zvyklí je používat v malém prostoru. Kdo tedy byl v tomto útočném týmu? A proč, když byli připraveni udeřit, dostali rozkaz, aby se stáhli? Aby to zjistil, vypátral Thompson Heinze Honenzima, jednoho ze 13 policistů, kteří toho dne šplhali po střeše. Je šokován tím, že útočný tým byl složen z normálních hlídkových policistů. Byli jsme policisté, kteří pracovali na ulici. Nikdo jiný k dispozici nebyl. Žádná protiteroristická jednotka neexistovala. Proto jsme to také byli jen my, kdo byl pro tento úkol vhodný. Když policisté čekali na rozkaz k útoku, všiml si jejich šéf Schreiber něčeho divného. Zdálo se, že teroristé znají dopředu každý jeho krok. Byli jsme stále ještě na střeše, když nás informovali, že je velmi pravděpodobné, že operace bude zrušena. Schreiber si náhle uvědomuje, že přípravy na útok jsou natáčeny a že teroristé sledují každý jejich krok živě v televizi. Proto k velké úlevě svých policistů akci zruší. Nejspíš bychom všichni při tom krveprolití zahynuli. To, že Schreiber oblast nezabezpečil a nevyklidil od médií, se mu zle vymstilo. Thompson chce Schreibera vyspovídat, pokud jde o některé jeho chyby, kterých se toho dne dopustil. Požádá ho o rozhovor. Schreiber odmítl. A tak se Thompson rozhodl trochu prozkoumat život člověka, kterému říkali šerif. Hluboko v archivu jednoho mnichovského deníku objevuje složku věnovanou Schreiberovi. S pomocí překladatelky učiní překvapivý objev. V srpnu 1971, rok před olympijskými hrami, hrál Schreiber klíčovou roli v jiné krizi spojené s rukojmími. Během nezdařené bankovní loupeže vzali 2 ozbrojení muži jako rukojmí 17 lidí. Když situace uvázla na mrtvém bodě, dal Schreiber rozkaz ostřelovači, aby zahájil palbu. Jeden bankovní lupič byl zraněn, avšak nikoli smrtelně.
Výsledkem bylo, že lupič zastřelil nevinnou ženu. Schreiber byl obviněn z neúmyslného zabití. O 4 měsíce později bylo obvinění staženo. Ale Thompson má podezření, že tento incident ovlivnil Schreiberův úsudek. Možná už nebyl ochoten uznat, že je čas použít zbraně a incident promptně vyřešit. Životy 9 izraelských rukojmí tedy spočívaly v rukou jednoho nerozhodného policejního náčelníka a 2 politiků. Thompson už začíná chápat, proč operace na letišti dopadla tak katastrofálně špatně. Thompson získává přístup na vojenské letiště ve Fürstenfeldbrucku. Právě to je to místo, kde 9 sportovců tak tragicky přišlo o život. Když vidí místo přestřelky poprvé, vyvolá to další otázku. Během druhé světové války patřili němečtí snajpři k nejobávanějším na světě. Kde tedy byli tito vynikající střelci v roce 72? Myslím, že jeden z důvodů, proč bylo selhání ve Fürstenfeldbrucku tak udivující, spočíval v tom, že Německo mělo pověst země disponující vynikajícími snajpry a muži, kteří dokázali vypálit přesnou ránu, když bylo třeba. Thompson bedlivě prozkoumal tajné dokumenty a objevil plán záchranné akce na letišti. Čte 80 stránek podrobných informací a analyzuje desítky fotografií a kreseb. Analyzování záchranného plánu je nejdůležitější část Thompsonova hledání pravdy. Plán byl založen na zpravodajské informaci, že teroristů je 5. Až Issa a jeho zástupce vstoupí na palubu 727. Ozbrojení policisté převlečení za posádku je zlikvidují. Potom si 5 ostřelovačů rozmístěných po letišti vezme na mušku zbývající 3 teroristy ve vrtulnících. Pozice ostřelovače číslo 1 je za nízkou zdí. Ostřelovač číslo 2 je za vojenským náklaďákem. A ostřelovači 3, 4 a 5 jsou na řídící věži s nerušeným výhledem na letiště. Thompson je přesvědčen, že klíčem k úspěchu plánu je ostřelovač za nízkou zdí. Za použití laserového dálkoměru zjišťuje, že ostřelovač číslo 1 byl jen 50 metrů od teroristů. Ti teroristé stáli před vrtulníky a on byl za nimi. Na tu vzdálenost měl být schopen tyto teroristy velice rychle zlikvidovat. Když se vrtulníky přiblížili na přistání, začal se plán rozpadat. Ozbrojení policisté na palubě Boeingu rozčileně debatovali o svých šancích zastřelit Issu a jeho zástupce po vstupu na palubu. Jedním z policistů v letadle byl i Heinz Hohensim, který plán považoval za sebevražedný úkol. Kdyby vůdce teroristů odpálil svůj ruční granát v blízkosti plně natankovaného letadla, všechny by nás to roztrhalo na kusy. Policisté hlasují a rozhodnou se od operace upustit. Jejich rozhodnutí plán těžce naruší a to Thompsona šokuje. Na základě své spolupráce s vojáky i policisty můžu říct, že by si nikdy v poslední minutě nedovolili říct: myslím, že tady spolu s těmi rukojmími nezůstanu, prostě to neudělám. To mě opravdu udivuje. Úspěch nyní závisí na 5 ostřelovačích rozmístěných po letišti. Ale jejich schopnost zasáhnout je narušena další zásadní chybou. Piloti vrtulníků mají instrukce přistát na západ od řídící věže a bokem k ní. Tak budou mít ostřelovači přímý výhled, až teroristé otevřou boční dveře vrtulníků. Ale oba piloti bohužel přistávají čelně k řídící věži. Není jasné, proč piloti tuto chybu udělali, ale ohrozila celý záchranný plán. Ostřelovači na řídící věži teď nemají přímý výhled na teroristy. A ještě horší je, že ostřelovači 1 a 2, kteří jsou na zemi, se tak ocitají přímo ve směru jejich střelby.
Ale tím problémy ostřelovačů nekončí. Letištní plocha je osvětlena jen 3 světlomety. To je příliš málo na to, aby ostřelovači jasně viděli svoje cíle. Musí střílet prakticky naslepo. Jak navíc zjišťuje Thompson, situaci zhoršuje ještě to, že ostřelovači jsou špatně vybaveni. Nemají přístroje pro noční vidění, neprůstřelné vesty, dokonce ani ocelové přilby. Ale Thompson objevil, že ostřelovači měli ještě jeden naprosto zásadní problém. Svoje pušky. Střelci na letišti ve Fürstenfeldbrucku byli vyzbrojeni puškami G3. Thompson je přesvědčen, že tato puška byla pro operaci nevhodná. Puška G3 není zkonstruovaná jako přesná puška pro ostřelovače. Je určená k tomu, aby se s ní dalo rychle zamířit na vojáka pohybujícího se na bojišti a rychle střílet. Problémem pušky G3 jsou mizidla. Pro její použití jako ostřelovací pušky jsou tato měřidla značně jednoduchá. Neumožňují za většiny okolností vypálit přesnou ránu s odchylkou nejvýše několik centimetrů. Zvláště pak za špatného osvětlení, jaké bylo ve Fürstenfeldbrucku. Matoucí však je, že mnichovská policie měla v roce 1972 ve své výzbroji mnohem účinnější ostřelovací pušku. Steyr SSG 69. Thompson předvádí, proč by teleskopická mizidla pušky Steyr poskytla ostřelovačům daleko lepší šanci proti teroristům. Měřidla mají nitkový kříž, což střelci umožňuje umístit střelu přesně tam, kde ji chce mít. A v noci dalekohled pomáhá při využití světla, což by samozřejmě při špatném osvětlení ve Fürstenfeldbrucku byla rozhodující výhoda. Střelci tedy byli vyzbrojeni méně kvalitními puškami G3. Ale kdo vůbec byli tito ostřelovači? Byli to všichni obyčejní policisté. Thompson pátral v knihách o historii a objevil, že západoněmecké právo v roce 1972 armádě zakazovalo, aby se zapojila do vnitřního ozbrojeného konfliktu. Vycvičení ostřelovači německé armády tak jako experti nemohli nabídnout své dovednosti. Připadá mi neodpustitelné, že německá policie nevycvičila aspoň nějaké ostřelovače, aby tuto mezeru zaplnila. Ale skutečný důvod, proč tato situace skončila katastrofou, se omezuje na jednu zásadní informaci. Na chybu, k níž nikdy nemělo dojít. Chybu, která připravila o život nejméně 9 lidí. Leroy Thompson vyšetřuje, proč se německé policii nepodařilo osvobodit 9 izraelských rukojmí na mnichovské olympiádě v roce 1972. Nakonec katastrofu zavinil jediný nesprávný odhad. Těsně po 17. hodině dostal olympijský činovník Walter Traeger svolení navštívit byt číslo 1 a zkontrolovat stav rukojmí. Traeger se vrátil se zásadní informací. Viděl 5 teroristů. Náčelník mnichovské policie Manfred Schreiber na této informaci založil celý plán záchranné operace na letišti. Ale Traeger se mýlil. Ve skutečnosti bylo ozbrojenců 8. A německé úřady to věděli 30 minut předtím, než spustili svůj záchranný plán. Ve 22 hodin, když jsou teroristé a rukojmí přepravováni k vrtulníkům, němečtí policisté v autobusu jasně vidí nikoli 5, ale 8 teroristů. Záchranný plán se ale nezměnil a s touto novou informací nepočítal. Nikdo to ani neřekl ostřelovačům ve Fürstenfeldbrucku. Ale střelci mají stále ještě šanci teroristy zdolat. Jejich poslední nadějí je ostřelovač číslo 3. Má na zlomek vteřiny příležitost zlikvidovat Isu a jeho zástupce, což by teroristy zanechalo bez vedení a ve zmatku. Nyní se můžeme vrátit zpět na začátek záchranné operace na letišti a odhalit strašné důsledky nedomyšleného plánu. – 22:30. Vrtulníky přepravují teroristy a rukojmí do Fürstenfeldbrucku. Přistávají na špatném místě. Isa a jeho zástupce vystupují.
Podle plánu jdou k 727. Vystoupí po schůdcích k letadlu a vejdou dovnitř. I se nachází letadlo prázdné. Běží zpátky k vrtulníkům a křičí na ostatní, že je to past. Ostřelovač číslo 3 čeká na rozkaz ke střelbě na ISu. Bez teleskopických měřidel a za špatného osvětlení svůj cíl sotva vidí. Mine ho a zasáhne Isova zástupce do stehna. Isa se stihne vrátit do bezpečí a rozkáže svým mužům, aby zaútočili na letištní budovu. Rozpoutá se divoká přestřelka. Ostřelovači nyní poznávají, že teroristů je 8. Ostřelovači 1 a 2 jsou přibyti k zemi palbou ostřelovačů 3, 4 a 5. Nemohou se přestřelky nijak zúčastnit. Nyní bojují 3 ostřelovači proti 8 teroristům. Do 23. hodiny ostřelovači 2 teroristy zabili, ale ti mají stále palebnou převahu. Policisté přestanou střílet a čekají na posily. Minutu po půlnoci s hodinovým zpožděním se na letiště přiženou 4 německé obrněné vozy. To u teroristů vyvolá paniku. Jeden z nich začne střílet na 4 rukojmí v prvním vrtulníku. A potom odpálí ruční granát. Ostřelovači začnou pálit a zabijí Isu. Terorista ve druhém vrtulníku zastřelí zbývajících 5 rukojmí. V 0:30 střelba ustane. Všech 9 izraelských sportovců je mrtvých. 5 teroristů a 1 německý policista jsou mrtví. 3 teroristé přežijí a jsou zatčeni. O několik hodin později policejní náčelník Schreiber trvá na tom, že jeho akce smrt sportovců nezpůsobila. Schreiber se však nezmínil o poslední okolnosti tragédie. 2 měsíce předtím ho jeden z vlastních mužů varoval, že teroristé by si mohli vybrat za cíl olympijské hry. V roce 1972 byl Georg Sieber forenzním psychologem, pracujícím pro mnichovskou policii. Předpověděl útok až do posledního detailu. Moje předpověď spočívala v tom, že kdyby Palestinci narušili olympijské hry, použili by svoje obvyklé metody. Útok před východem slunce, rozdělení skupiny na předsunutou skupinu a zadní voj. Projít dveřmi s krveprolitím nebo bez něj. Varování Georga Siebera bylo ignorováno. Výsledkem je, že 14 izraelských dětí zůstalo bez otce. Ben Berger nalézá útěchu v tom, že jeho syn zemřel, když naplňoval svou životní touhu závodit na olympijských hrách. Jediná věc, kterou se někdy utěšuju, je ta, že si říkám, že kdyby David věděl, jak to celé nakonec dopadne, byl by se tam stejně vydal. Vím, že to zní divně, ale vždycky jsem si to myslel. Enki Spitzerová nyní ví, jak a proč její manžel André v Mnichově zemřel. Ale nikdo nikdy nepřijal odpovědnost za jeho smrt. Vím jenom jednu věc, že má 5týdenní dcera musela vyrůstat bez otce a já jsem ztratila manžela. A myslím si, že někdo je za to odpovědný. České znění ve studiu Barrandov v roce 2008 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným.